Čum zase, jak to mám, vole, postavení. Já to fakt mrdám. Mrdej na to. Či, kdo je hraje teďka? Hele, tady to je hezký. Já to tam vidím. Mám bez toho asi nevím. Dělej, nebuď běkej. Kdo hraje? Já tady. Asi ne. No, jen mi to tam hoď, no, strč si to do prdela. No, čum, vole. Ty volej Mengele. A je po Mengelem, ty vole. Heinrich Himmler, ty tady stojí na kraji, víš to, ty vole. Ty dva nejtočí si Heinrich. Mengele a Hitler to byl Hitler? Tady? Mengele a Hitler jsou mrtví. To nemůže to dát na YouTube. Ale dlouhé Suler. Rudolf Hesle, pojď Rudo, pojď. No, já mám zase vole půlku skoro, no, ty vole. Pojď, proč mi to hodí ta mapa vždycky takové debilně, ty vole, na rohy úplně. Jaký buzerant Luboš Sýkora, vole, tam jsi toho pod příkolkou, kurva, vole. To bude, ale, tak to je na banana box. To je jasný. Nikdy to ukazuje. Jen mi to tam hoď, vole, zas no. Oj. Jasně, vole. Ty krám, to rozházel. Ale Rudolf Hess, vole, mrtvé zly, mrtvé, vole, to nerozchodí. To jsme dělali furt s dvojčatama. Mocas. A co já, vole? Jsem rozchovaný. Děkulá, mám, vole, poslední štědé. NSDA, paně. Jak to má německou vlajku, ty vole? NSDA, paně, ty vole. Co to dá? Já se poču pryč. Jem si lano. Kde Tome? Zlade nemám jablku. Kde Tome? Jem si lano a běh odsaď. Nemám, jak se spotřeli s tabulem? Nemám. Ale to máš odstůl, že? Ani to nemám. No jo, hoď mi to tam, vole, zase. No, no to mi úplně zahra, už se nebudu hrát. Já tam neházím to běhle. Ty vole, vždycky jsi vyhrával, ale když teď vyhráme, tak... Jo. Ne, ale mi prostě sere ta mapa, vole, zase k tomu. A mi to dělalo, co tím to dělalo mě, vole, asi pětkrát sebou, tak se neposere. Předtím jsi na mě furt já, vole. A pak nám hraje. Horst nám hraje. Horst Fuchs. Horst Fuchs nám hraje. No. Kvůli Gables, vole, co tam dělal. Gables, vole. Ty debila, co tam dělal. Hele, Gering je mrtvej, vole. A Gerstein taky. To je Gerstein. Trostein. Kdo je Gerstein? Gables. Gables je v prdeli, ty vodečka. Prdy, vole. Rudolf Hess. Sýkora tam, ty vole. Máš otvírák nebo něco? Tak to ne. Zapalováč, nemám, nekouřím. Teda, víš jak. Dobrý být slab, ty vole. To nebude. Německý špěch, ty zbrdí, vole. Prdel. A to prdel, no to bude prdel. No tohle bude prdel. Koliko to hraje? Ne, prdel hraje. A do prdel, no. No, a do prdel, ale no, tak to tam bude. Hle, to umře Rudolf Hess, vole, no jo. Boom. A je to tam. No, ale dva svý taky. A to šok. Ne, Rudolf Hess je mrtvej. Do psí, hřiti. Manches. Tak koho máš ještě? Ať máš Goebbelsa. Ať má Goebbelsa a Himmlera, vole, první ho tam schovali. Kde je Himmler? Schovali Himmler tam, vole. Kde? To vzadu, vole. Toho nemůžete dát na YouTube, ty vole. Frechstein, vidíš, kde je Himmler? Kde je Himmler? Tady je Heinrich Himmler, vole, schovaný. Na to jenom granáta, no. Tam se nějak dostane. Zase kokotí, vole, vyhrávaj, vole. Tam je schovaný, ty vole. Se trošku to zredukoval. Ty jsi kokot, vole, ne, my jsme kokotí. Kola Karol nechybí mi s tím tohle, jak? To bude. Nahrávat druhou stranu. Kde mám sedět já?
Odpakuj. Suicide na dva. To má dobrý monitor, tam bude dobře vidět. No, ale Tom Cruise, vole, Tom Cruise. No, ten Tom Cruise tím neumí, ale. Jo, to je nějaký ty vole, slabší Tom Cruise. To je čínský Tom Cruise. Hele, nějaký ty vole čínský Tom Cruise, no, jako nic moc. Jsem bych to plesknul, bych se trefil, ty vole. No, no. Pablu, bebe! Já už jen co udělám, a to bych musel hrát prase už zase. Prase už zase. Ale máš málo času. Go. A píču s tebou. Teďka hrá. Noob. Noob. Ten je tady. Počkej, se trochu zaostří, počkej, dobrý. To je nejví s tím tohle pohrá. Já bych to tam. Tam mám dva svý. Tady jedno. Tady je bína, vole. Prvně, no, hele. Mám dva na jednu. Predy a Bína jsou mrtví. Ne, Predy a ještě jeden. Luboš Stíkora. Zoomer se na Luboš Stíkoru. Takový samotář si kity, jo, tam dole. Pomalu se k ním dobývám, jo. Goebbels, hry. Hele, vole, Heinrich. To jsme schovanej, hajzlo. Heinrich, tyma, to je zákeřený sráč, tyma, no. No, to je šulín, vole. Vykunděnej. Heinrichu? Ty. Jako první umřel vole Mengele Hitlerem místo, ty. To je logika. On se je prožil ty hvězdl, ne? Vlastně. Ne, já jsem komport nevěděl, tak umřel. Co dělám žera, ne? Ty, já si čeky to. Ta bolí. To bylo dobrý, to bylo na Němce hodně dobrý, ty vole, jako. Němec se trefil granátem. Granáta. Tohle mi spíná něco, ty vole, zavnější doby. Himmler, sráči. Himmler je schovaný tam, vole. Ne. Neměl by to spíš Hitler, ten se schoval do poslední chvíle, vole. No, teď nemrtvej, prosím tě, už teďka. Jo, pak udělal to do toho. Je! Přežijem. Nepřežije, no za 30 dostanu možná. Ty vole, 3 HPčka, to nechcej. Až mu tam padne. Ať to, ne, to je to. Drag. Prase? Kdo máš prase? Hej. Tady je prase, dobrý. Ještě. Ne. Tak, jdem. Co ty víš? Black Gables. Tamhle Gables nahoře. Himmel, ne? Ale jo, zafunguje. Ty vole. To jsem se potřeba zbavit. Jo, ale ty počím vrátit, jestli chceš nejspíš. To byl schovaný moc. 14 HP, ty smrade. A Gables, a sakra. Má 3 HP. Tam pošle prasetí a Bínovi. No, asi dá. Taky jen prasetí. Je mrtvý. A Bínovky, teda Pepe. Pepe možná aký. Pepe není. Pepe ne. Pepe ne. Ten dobře žije, Pepe vyřeží něco. Ten to dá Pepe. Pepe už něco přežil, tě. Takže jo. Je, počkej, vyhráváte. Bína vyhrává nám, buzeranti vyhrávají. Buzerant. Takže jo, takže... Ne. Kdo tady chrápe do hajzlu, ty vole? To je strašný, jo. Někdo krát brutálně funí. Kdo je 80, jo, to je hrozný. Ty vole. Kokoti odpadli, jo. Leží a... Kokoti odpadli. Takže Gables is dead. Sequelka nám to zase vyhraje. Luboši, jsi nejlepší. Já ti to říkám... Pojď, Siky, pojď. Pojď mi ho... Siky je máte 100, jo, ty vole. Je, Sikulka, ty vole. Jak se tak k němu má někdo dostat? Dobrá Chiquita. Teďka hraje Gables? No, Gables, to je přijatelná ztráta. Gables to je dobrý destroyer, ty vole. Gables to je zraničí, ty vole. Penis, penis to. Gables je špatné. Ale jsou lepší. Jsou lepší. Gables je dead, vole. Airstrike. No to asi dá, airstrikem, no. To je jasný. Oh my god. To jsem posral.
Ty vole, dáš šanci, no ale jenom jednu. Ty vole, Karle, pojď, to dáš. Ty vole, dva jednou ranou, když jsem tam zabetonovaný. Jako, máš ještě Pepeho, ty vole, a jo. No, a celýho Sikyho, ty jo. Sikyho, to je v prdele. Nemáš se kam schovat. Co děláš, Karle, co děláš? Ty vole, to ne, to ti nevíde. Nezabiju to. Sem, kdyby hodil Čikitu, sem takhle nějak, nebo sem, tak by to zabilo. Mně se spustilo, ne? Tak Čikitu by to tady vybombilo. Jo, ale mě to nehodí dolů, chápiš to? Co, kam? No kdyby to hodil sem do té škvírky nebo tyhle, tak to zničí. Pět, ne, no. Ty, no, jdi tam stejně, jako nic neuděláš. Hmm. Tomu veme hovno nic, jo, tohle z toho. No, 16 HP. Vlastně, už nemá stovku. Ty no. Tohle no, to strike. To je strike, no. No, je to dám. Gable si mrtvý. Ty mu zavrhu 2 HP a... Jo, 22. Revenge! Pepe, vyhrál si to. Zase. Juhu. Mňau. Mňau. Když to ukáže, že se vyhrál. Dal dom buziranti.